mám rád jednu smutnou anekdotu. Sedí pán na nábřeží pod Vyšehradem a hází kachnám a labutím housku a přijde taková paní a hrozně mu vynadá a říká, co to děláte? Co ty hajzly krmíte? To nevíte, že tamhle ve světě lidi umírají hlady? A on říká, já to vím, ale já tak daleko nedohodím. Já taky tak daleko nedohodím. A taky nevím, kterým směrem mám házet. Umím dělat třeba hezký divadlo, který lidi potěší a ještě bych je chtěl potěšit jinak, ale nevím, kam mám házet a nedosáhnu tak daleko. A jsou jiní lidi, kteří třeba neumějí dělat divadlo, ale vědí, kde je potřeba pomoct a jak tam dosáhnout. Přátelé z Člověka v tísni, kteří teď stojí za tou kamerou, vědí, jak to udělat. A proto já jim dávám svoji důvěru, že budou mojí prodlouženou rukou a že mi pomůžou žít na světě s těma druhýma. A tak jsem se stal členem klubu Přátel Člověka v tísni. Protože svět dřív byl malej, myslím si, kam jsem došel, tam jsem žil a znal jsem i své chudé. Nejblíž, co bylo do Kolína, tak je dneska na druhém konci země koule. To je moc veliký, já nevím, co oni potřebují, ale jsou to moji sousedi, nejsou to jenom ty vedle v ulici. Já jsem generace, co vyrostla na Foglarovkách a já jsem chtěl být členem Rychlých šípů. Nikdy jsem je nenašel, ale teď jsem našel klub Přátel Člověka v tísni. Přidejte se taky, bude se vám to líbit.